Chátrající obchodní centrum Krakov na Bohnickém sídlišti se již v brzké době dočká zásadní rekonstrukce. Investor a majitel objektu v jedné osobě akciová společnost LMF1 hodlá zahájit obnovu komplexu, a to pěkně z gruntu. Kdyby měla začít přestavba obchodního centra Krakov? Podle posledních informací od investora by měla přestavba začít na jaře tohoto roku. Nákupní centrum Krakov v Bohnicích bylo vybudováno v 70. letech 20. století jako tehdy moderní stavba s řadou obchodů. Rekonstrukce se však bude týkat pouze prostoru dnešního velkého nákupního centra. Strana, kde je pošta, se rekonstrukce týkat nebude a někteří obyvatelé Bohnic budou mít obrázek možná nadneseně připomínající dávný pohled z východního Berlína do západního a naopak. Rekonstruovaný objekt se týká vlastně od hrany Lávky, to znamená od komunikace Loďská mezi komunikací Hnězděnskou a Olštínskou. Městská část se na této rekonstrukci podílí jak? Podílí se finančně nebo nějakou dohodou s investorem? Tento záměr je čistě záměr soukromého investora. Městská část si pouze vymínila, že parkovací plochy vedle supermarketu, vedle nákupního střediska budou plochami veřejnými, tudíž bude zachován počet parkovacích míst pro okolobydlící občany. Tam asi největší problém pro návštěvníky nebo obyvatele Prahy 8 je ten můstek, který už je v dezolátním stavu, už to protejká, kape. Spojovací lávka je také předmětem dohody městské části Praha 8 s investorem a ta dohoda zní jednoznačně. Investor tuto lávku zrekonstruuje, opraví ji, propojí s nově vzniklým nákupním centrem a následně ji převezme do správy, tudíž ponese náklady na její další provoz. Důležitá je také dohoda o tom, že celý objekt bude bezbariérově přístupný. Bohnice tedy čekají zajímavé časy. Koncem letošního roku nás čeká otevření tolik očekávaného bazénu Šutka a i tento investiční záměr s obchodním centrem Krakov by jistě pomohl k zatraktivnění této části Prahy 8. A to už v základní škole Glovackého funguje několik měsíců, největší dopravní hřiště v České republice. Kdyby se obyvatele Bohnic, po případě okolí, mohli přijít podívat, nebo kdy bude slavnostní otevření tohoto obchodního centra? Tak podle harmonogramu investora by měla samotná výstavba být ukončena na konci roku 2013 a předpoklad otevření na jaře 2014.